These are all salines, very rich in minerals and especially high in salt. You can see all these mounds are just made up of all old broken clay pots. So over the millennia, the people from Central Africa would come to a saline like this, collect the salty water in a clay pot, and then just make fire and just evaporate the water. So this is an archaeologist's dream, to just come and sit here and scratch through all these pot shards and identify them by the little markings that they have to see where they come from and which era they're from. Terén bývá v Národním parku velmi složitý a proto je nejjednodušší pohybovat se mezi jednotlivými salinami po vodě. Právě se plavím po proudu řeky Lékoli na salinu Lango. Na půjčeném kajaku jsem prozkoumával jen maličký zlomek ohromné džungle. Odžala Cocoa má rozlohu 13,5 tisíce kilometrů čtverečních. To je jako Vysočina a Jihomoravský kraj dohromady. Kromě jediné příjezdové cesty tam neexistují žádné komunikace a dá se buď plavit po řekách nebo chodit pěšky. Ani já jsem neodolal a rozhodl jsem se, že solanku, za kterou všechna ta zvířata přicházejí, také ochutnám. Znamenité. Koňská Vincentka. Pod náma slané bláto. A pokud se dobře podíváte, v pozadí buvoly. Pralesní buvoly byly mými nejčastějšími diváky, když jsem se parkem pohyboval. Žijí jich tu tisíce a i když jsou o polovinu menší než jejich savanoví příbuzní, vzbuzují značný respekt. Jakmile jsem se ale přiblížil na méně než 30 metrů, dala se stáda vždy do pohybu a s nimi se vznesla hejna volavek i klubáků. Tyto velké stopy mi ale dali tušit, že tu žije ještě něco většího než buvoly. Zkrátka ráj na zemi. Beru zpět, pijavice totiž také nejsou žádné terno. Díky enzymům, které pijavky do rány vylučují, jejich přisátí většinou ani necítíte a rozhodně nebolí. A poté jsem přišel na fígl. K buvolům budu moci ještě blíž, pokud nebudu chodit po dvou. Sedícího na člunu mne totiž nepovažovali za člověka, ale za nějakou podivnou bytost, které se překvapivě tolik nebáli. Stádo divokých buvolů jenom asi 15 metrů ode mě. Deset metrů. Blíže už to vážně nešlo, ale i s tímto pozorováním jsem byl spokojen. Při pohledu na olisalá těla starších kusů mi také začalo být jasné, kde se živí všechna ta mračná bodalek cece, když ne zrovna na mě. Prolétávající papoušci Žako mi dávali na salině Lango dobrou noc a já jsem měl dalšího rána vydat do jiné části parku, prý ještě kouzelnější. Zamířil jsem opět k jihu a podél hranice parku jsem se mozaikou pralesa a savany přibližoval místu, kde údajně uvidím nevídané. Krajina se zde rozvolňuje a zapojený prales ustupuje travnatým plochám. A také tady se nalézají některé saliny Bai, na kterých je toho vždy dost k vidění. Já měl namířeno k tajuplně znějící Džebe Bai. Na zádech 25 kg a ve 4 plných brašnách další desítky mne sice zpomalovaly, ale za to jsem nestrácel čas blouděním. Držel jsem se jedné jediné pěšinky široko daleko a jen tu a tam bylo nutné brodit vodu či přelezat nějaký padlý strom. Když jsem byl v lese, měl jsem nepřetržitě dojem, že mne někdo pozoruje. Zdánlivě nehybný a tichý prales o mé přítomnosti jistě velice dobře věděl a bylo jen otázkou času, než zjistím, kdo mne to sleduje. Pár set metrů před cílem mne ještě prověřila rozvodněná říčka, která se pak na další dny stala mým každovečerním koupalištěm. Krokodýly v ní žijí jen malí a tak se nebylo čeho obávat. Příště beru kajak. Bonjour. Ve skromném tábořišti monitorovačů saliny Džebe jsem složil výstroj a ještě téhož odpoledne spěchal další 3 kilometry k tolik objevované Bai. Strážci parku vystavěli na jejím okraji vetchý posed, ze kterého je možné přehlédnout celý otevřený prostor. Ani ne hektarová světlina je skutečným přehlídkovým molem pro všechny obyvatele pralesa. Západní nížina gorila. Černohřbetý samec.
a starší stříbrohřbetý samec, vůdce tlupy. Džebebaj a některé další saliny v parku Odžala patří k těm několika málo vzácným místům v Africe, kde je možné pozorovat zcela divoké a na lidi nenavyklé gorily v jejich přirozeném prostředí. Konkrétně tady přicházejí z lesa na světlo saliny téměř každý den. Stačí se jen posadit, být potichu a čekat. V každém jejich pohybu je vidět, nakolik mají k nám lidem blízko. A přesto jsme právě my jejich nejhoršími nepřáteli. Tyto záběry jsou jen krátké střihy z mých mnohahodinových pozorování v průběhu několika dnů. Gorily se přicházely nalízat vzácných minerálů denně a já jen hádal, jestli tuší mou přítomnost ve skrytu pozorovatelny či nikoliv. Ať tak či tak, chovali se zcela přirozeně a právě to dodávalo těm dlouhým odpoledním chvílím na magičnosti. Jednoho dne jsem byl ale svědkem něčeho vskutku nevídaného. Na scéně se nejprve objevila gorilí samice jako předvoj celé tlupy. Hned za ní jsem sledoval druhou gorilu a ona to byla ve skutečnosti šimpanzice s mládětem. Před mýma očima jsem sledoval zřídka dokumentované setkání dvou divokých lidoopů a tajil se mi dech. Šimpanzí matka si byla dobře vědoma fyzické a početní převahy příchozích goril a kvapně se začala stahovat k odchodu. Já ani nedutal a stále nevěřil, že je to skutečné. Mohu prozradit, že tento dlouhý záběr je pro mne o to cennější, že při zastavení videa se mi zaseknul fotoaparát a na paměťové kartě zdánlivě nebylo uloženo nic. Nekonečné 2 týdny trvalo, než jsem se ve městě dozvěděl, že za tučný obnos bude obsah zachráněn. Mohlo by se zdát, že jakýkoliv další výjev na této světlině už bude pouhou rutinou. Nebylo tomu tak. Šimpanzů přicházelo každý den požehnaně a s pobytem mimo les si dávali na čas. A stejně jako gorily si ani oni nechtěli máčet ruce ve vodě. Když byla na světlině skupina šimpanzů, měli se ostatní menší primáti na pozoru. Kontrastně zbarvené gerézy pláštíkové, jinak přísně stromové opice, se na zem odvažovaly jen za úplného klidu. Stejně jako jiná zvířata je lákalo minerály prosycené bláto, ale po celou dobu nestráceli ostražitost, protože kromě pozemních predátorů by se jich mohl zmocnit i velký dravý pták. Boje o život jsem tu ale svědkem nebyl a tak se mé myšlenky stále častěji ubíraly k těm, za nimiž zejména jsem do Afriky přijel. Kdy pak se objeví sloni? Hodiny a dny očekávání byly ještě ozdobeny jinými hosty. Několikrát v podvečer se objevil samec Sitatungy a měl jsem to štěstí sledovat také buvolí krávu s čerstvým teletem. Poté dorazil i pán lesa. Slon pralesní mi nepřišel potěšit několik posledních večerů naposledy. Také on si dával zřetelně pozor, aby bylo okolí bezpečné, než se odváží ponořit se do stolování. Pytláci mu zřejmě také nejsou neznámí. Už týden čekám u saliny Džebe a šimpanzi nebo gorily a také sloni přicházejí téměř každý den. I když nebylo na blízku žádné velké zvíře, zřídka se stávalo, že by mé oči a objektiv odpočívaly. Často jsem sledoval předvádivé turaky modré, jejichž charakteristické houkání patří k symbolům těchto lesů. Na pahýlech stromů na salině lovili nebo jen tak odpočívali mladí jestřábci pochopovití a také kladivouši. Jestli někdy existuje ráj, tak je to tady. A teď pozorně sledujte tohoto šimpanze. Bere si do ruky klacík, upravuje si ho na potřebnou délku a jde se kultivovaně nalízat minerálů. Poslední den na salině se nám neštěstí usmálo řádně ze široka a já zdokumentoval toto inteligentní chování našich blízkých příbuzných. Šimpanzi si před mýma očima vyrábějí nástroje pro své stolování a já mám pocit, že se dívám na sebe sama někdy před 2 miliony let. Snad si nechtějí umazat dlaně, snad chtějí mít dobrý rozhled, o který by před kláněním se přišli. Fascinovaně jsem tak pozoroval hned několik jedinců. Každý po svém si hledali a upravovali vlastní příbor. Místa jako tato by mohla být pro zvířata rajskou zahradou. Bohužel ale nejsou. Pytláci zde loví jak lidoopy samotné pro maso, tak i jiná zvířata pro ceněné trofeje. V ředitelství parku jsem si mohl prohlédnout skladiště, kde je pytlákům zabavená kořist uložena.
qui n'ont pas encore grandi, qui n'ont pas encore fait des enfants. Et voilà que le braconnier lui vient pour détruire. À partir d'un calibre 12, on tue l'éléphant à partir des fléchettes qu'ils appellent les Congos. En patois, si vous voulez, disons, devant la loi de la République, n'est rien. Il se fera toujours avoir et puis il sera sanctionné comme tel. Smutný pohled na to jediné, co zbylo ze statného sloního samce v nejlepším věku. Datum 1,66 m a 15 kg slonoviny na každé polovině jeho čelisti. Nespravedlnost.